takže já vás tady zdravím při dnešním streamu. A dneska to bude stream s Kuličovský s Highlightem, tak pozdrav. Co? Nice. No a kdybyste se ptali, co to je Kuličovka, tak já vám to milé rád ukážu. To je Rules of Survival, my to poslední dobou hodně hrajeme. Jsem v tom profíci jako, to jako bez pochyby. Je to nejvíc zabudovaná Battle Royale hra, snad co existuje. Je to jakoby na mobily, má to asi giga a půl, ta hra. A je to fakt jako sranda. Nedá se to tryhardit, ale pro fan je to hodně dobrý. Takže doufám, že se pobavíte a... Snad. To tady jenom nastavím. Ty máš puštěnou Kuličovku. Jo. Prase. Nech ti nejebe. Bráško. Takže počkal, tady jenom přinastavím. Je to vlastně tady ta hra, já se jdu jenom zavřít v okno. Nepočítám, že tady dneska bude moc lidí, protože všichni podle mě budou ve škole a tohle to. Tak pište do chatu, já budu pravidelně koukat do chatu. Máš to puštěný? Nemáš? Jo, máš. Máš tam invite. Fakt to má strašnou grafiku, ta hra. Ready, jo? Uh-huh. Ready, ve. Stream, jestli se to nelaguje. Sukins. Mm. Má to, jsou lagy, nebo? Potom... Wow. Tady takhle ta hra vypadá, je to něco mezi Fortnite a PUBG. Je tady teda tak jako hrtě zbraní, musíme tím nevím. Vlastně se to zatím nelaguje, nevím, jestli to se tady nějak zase zatím. Je to v pohodě na stejně. To je blbý, jo. Co? To je blbý, jo. Ne, ono to skáče. Padá. Ale mě to dělali předtím. Podívej se na ten stream, jestli se to seká. Neseká. To je bitter. Tak bitter? Valí je shit. Bitter like. To je pyramida, to je nějaký městečko. Dostávají ty baráky, jak vůbec nejsou u sebe, jak je tohle prostě. Jo, ale nevidím nic. House. Myslíš, že já jo? Řekni něco. Co? No, tak je tady nějaký kuličmen. Nedletěl jsem na to spolu tam. Má molotov už. Jsou tady kuličáři nějaký. Zbraň! Mko, lol.
Sniperka. Nedá se tady skoupovat, musíte mít jenom... Já mám tu dobrou sniperku. Bere tu? Ne, tu QVU. Tu rychlo pánu. Já se padám zvuk. Slyšíte, jak se tady bugujou ty zvuky? Nedá se ho odsvítit. Kuko. Asi jsem hitnul týpka, nevím. Tam v tom baráku na 150. Tam je týpek. Jo. To je strašný. Jdu ho rašnout. Taky budu. Shit. Dobře já. On je chod nahoře? Má molotov. Jsem hodil molotov na schody. Mhm. Asi jsem furt molotovi. Mám pak na, pro tebe flash hide. Jdem. To není či? Dead. Měl něco? Nevím, kouknu se. Bandáž, mám to velmi a dvojka. Nějak nic. Kde jsou ty lidi? Já vůbec jako nic nevidím, ale... Jdem do tady toho malého baráku. Tapek. Na Včku, v tom hausu. Tady máš dvojkou. Musím zasílit zhruba, něco slyšet. Mám. Stane granát. Ty pech na blízko. Ten dead, no ku mě. Je tam tebe. Před barákem, před tím barákem, nalevo. Pojďme, pojďme zvednout. Pojďme zvednout, slyšet, není. Já mám bandáže. Okay. Myslíš, že na tom streamu někdo bude koukat? Ne. Je tady jeden člověk a to jsem podle mě já, jak se na to koukám, víš co myslím. No a tady nikdo nebude, si myslím. Sedíme, já se hodně. Jedničkový armor. Kroky, kroky. U mě v baráku borec. Uteč. Mám náboje. Kde? Byl nahoře. Borec, borec. Noklej. Kde? To, v tom baráku na North Enko. Panelák. Dead. Jsem dead. V tom velkém no paneláku. Je v tom dolním okínku. Nalevo, druhý od spoda. Co je? Nepotřebuje lutit, má toho dost. Já mám ho na bejti? Nice. Pěkná hra.
Pěkně, pěkně. A co? To ten, to když nejde svéře, tak easy, ne? To když nejde svéře, tak easy, ne? No. 5,90. Pretlak, Bitter Lake, znova. Co ty máš, já taky mám, jako vy zahry. Jsem mohl dát něco jiného, než... Co myslíš? Nevím. Co třeba máš zahry? Nic. Nákačko, easy. A jak zdopat tak brzo? Taková čtyřkový scope, easy. Nevím se, když mě jak zdopat tak brzo. Nic. Ty jsi to nevidím. Dveře? Jo. Nechám na tomhle baráku. Já jsem byl nebyl ještě. A že jsi otevřela dveře? Tak to ne. Po kom střílel? Už tak to střílí. Co to máš? Michal Pavlo Brokovnici. Hej. Hej Vektor, jestli chceš. Co? Vektor, jestli chceš. On by šel do těch baráků, tam před náma jak by měl. Nějaká KMK je asi podle mě nejlepší. Pro mě sniperek takhle. Jsem a jakoby assault rifle, podle mě tady to nejlepší. Do pretlaku a to je nic. Hm. Ještě velký šit. Jestli chceš. Kolikátkovej? Kolikovej. Ne, mám red dot. Kama? Nevím, zleva nejde, já se tam doplazím. Já vidím, že vidím. Já se doplazím do baráku. Na tom, poli. A co je? Tady je osmičkový scope. Jdu do garáže, tam mě zvedni, pojď. Jdou.
Auto, pojď. Jasně, že hituju, oni vědí, mrtě. Jdu do garáže, jo? Pojď. Tady do toho růžku půjdu, doprava. Tady mě můžeš zvednout. Počkej. No, zvedej, zvedej. Borec, pryč, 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 pojď sem pryč. Tam nebuď, tam nebuď. Jdem do horního patra, pojď pro mě. Nikde není. Pojď na hore. Co mě jde tam, no, tam je koukáš. Tam osmičkový skoup. A ten čtyřkový byste nechtěl. Dvojkový mám jenom. Aha, říkáš, že máš to? Smičkový. Nechtěl? Ne. Nok, hlava. What the f? Pojď mě zvednout. No, stůj, stůj. Já jsem jen vykoukal, už mám hlavu. Pojď na ty schody. Nej, pojď. Koukat nebudem, no. What the fuck? Tady máš hlavu, pojď. To tady u nás. Je pod náma. Já nemám bandáže nic. Pojď bandáže. Zavírej dneska, ve. Tu nejsou. Nejsou. Tady prostě nejsou. Kde tě zabil? Odkáč, nevíš? Do baráku naproti tomu oknu. Nic, prostě tam nikdo není. Je pryč, no. Drop. Za tím panelákem, vidíš to? Tam jdem. Nevím, bych se potřeboval nahýlovat někde. Já bych jako ti dal ty bandaže, ale já nevím, jak se to hází. Tabu, musíš do tabu. Tab. Já to mám. Pravím na to a drop. Unavailable. Unavailable. Tak jdem, pryč. Borec na tom paneláku. Dead. Jo, tak jdem lutnout. Vidíš ho tam na vršku? Je. On tam se musel boostnout od někoho. Ne, tam se dá dostat přece. Včera jsem ti to... Tyhle, bouchla ve mě bomba. Mě budu stát. Nechám ještě. Ty ty hrozný. Padl jsem dolů, já vrch nás. Je se plazil. Je dead. Já jsem zabil. On má se jako vyplazil, ale prostě koukal dolů, víš co? Jeho mrtvola je nahoře? Jo, vás. Tak mě busneš a já se vezmu sniperku a potom tě busnu, co to nebudu potřebovat. OK?
Potřebuji healy. Šelba. V zóně jsme. Já tam neskočím. Musíš jít na tady ten parapet. Počkej, on tady byl? No nic, hlavně pojď rychle to opustil, pojď budovat. Tady na ten ten, na tady ten okraj, tady. Fuck, počkej, počkej. Je za zbraň. Busneš, ne? No. Tady, na ten parapet. Pojď. Jele, jele. Já se tam nedostanu. Já se tady zabiju. Nevíš? Jde na SES, myslím. SE? Já vím, tamhle u toho dropu. Hodně vdál, co tam mě nevím. Tamhle vlevo někde. Jdem dolů, pojď, jdeme vyšnout. Není, máme dobrou zónu. Já myslím, že v klidu být. Nízký výstup obrazu. Podívej se na stream, jestli se to sečká rychle. Nemůžu. Ne, podívej se sám. Vidím. Číslo. Ne. Mě nezdálo. Mám náboj do MK. 720. Jo, tamhle se tam se střílej, vidíš? Já jdu dolů, pojď, mě to tady nebaví. Jdeš? Ty nejdeš? Ne. To je riskantní. Máme dobrou pozičku. Nejdu. Nejdu. He's dead. Já jsem tady si. No jako kdyby se tam vypadl. Vlevo, tam vidíš. Vlevo. Jsem dávno dead, halo. Cože? Jsem dávno dead. Jsi byl dead. No. Jsem nevíkl, kdo dostal jsem hlavu. Podívej se teďka na ten stream, jestli se to seká. Nemůžu. Jaký nízký... Ještě nějaký nízký výstup obrazu, co je to? Naši pomalej net. To nikdo nesleduje, jeden divák, jsi ty.